Čau lidi, vítejte u dalšího dílu Patrikových pokešů. Čau lidi, já jíka tady. Dneska se otevíráme novou edici Marathon Paladin Face. No. A může tady určitě nová edice. Ano. Ještě nám bude další booster boxy. Tak, hele, otevřete to. My budeme otvírat 10 Elite Trainer boxů. A já vám řeknu jednu věc, protože příští týden jsou v Brně jarní prázdniny, tak maraton bude, maraton bude pokračovat až další víkend, ale pak uděláme tři velký díly, vydržte, tři velký díly uděláme toho maratonu a počkejte chvilku. A víte, jak to chodí u... To je bílý kód. Ano, víte, jak to chodí u... Kupš, jak to chodí u maratonu? Co je důležitý u maratonu? Mít like, odběr, komentář, ale budete hlídat skrytýho Pokémona a hledat a hádat edici a název Pokémona. A já udělám bonusový body. Bonusový bod bude za rychlost, potom bude další bonusový bod, že schovám nějakou hádanku nebo něco do popisu videa, nebo do videa schovám, a pak můžete získat, a kdyby bylo rovný skóre, tak budu rozhodovat třeba, kdo byl nějak vtipnej. Protože vítězové budou tři. A my uděláme to, že první dostane ten otevřený booster box se vším věcí, co je uvnitř. Tady by měla být i nějaká karta, si myslím. Tady by je Mimikyu. Je tady Mimikyu? Mimikyu. Jo, dívejte na to. Tady je Mimikyu, takže můžete vyhrát toho Mimikyu. Samozřejmě tam jsou obaly, karty, žetony a tohle. A další dvě místa dostanou karty z téhle edice. Hele, to je nálepka, dívejte. Stickers. Dostanete, můžete získat tyhle ty věci z téhle edice. Karty z téhle edice, takže bude toho hodně. A my teďka tady máme co? Ukažte to. Kolik? Paťák, tři, Pikachu, ukaž to. Počkej. Pikachu, tohle nevím, co je. Hele, a další Pikachu a další ryba. Další, počkat, jak to dneska, počkat, dejte to na to. Hele, tady Pikachu. Jsou Pikachu. Tak hop, já budu obtažit hop, Pikachu. Hop. Kolik máš těch Pikachu? Počkej, tady je 5. 1, 2, 3, 4. Tak hele, víš co, mi to napadlo, dneska uděláme klasickou otvíračku, Eriku, dáme ti ještě tenhleten, a nebo uděláme, ne, Patrik dostane tyhle, uděláme to na, jak to uděláme, 7, nebo 8, on má 4, 7, takhle a mě zbýde jeden. A uděláme nejspíš battle mezi váma. Ale Paťáko, víš, co tady může spadnout? Počkej, víš, co tady může padnout? Černej Charizard. Tady může černej alt-artový Charizard. Může tady padnout Pikachu Shiny, Charmander Shiny, jsou tady trenéři. Je tady velký karty Mewtwo Shiny a mají malej EXový Mewtwo. Počkej, hele, tady je kartrik jedna, ne? Je to tak? Tak, počkej, já se podívám se na první kartičku a ti dám ty kartičky, jo, Eriku. Tak jdem, Erik proti Patriku. Patriku, nachystej si karty, podíváme se na ty arty. Hele, Eriku, to bys tam něco leskne. Eriku! Tam je ten shiny, ty vole, to padlo místo reverse hola. Eriku, to je, myslím, to je velký Mewtwo shiny. Mewtwo. Hele, Eriku, to je docela hodně vzácná karta. První karta, Eriku. Jasně, že vyhrál. Na, Eriku, dívej se na to, co na to říkáš? Tyjo. Už vedeš? Erik, 1-0? Hele, co Paťák? Hele, uvidím, jak to bude padat. Myslíš, že bude velký range? Hele, dedené. Hele, Paťo, Charmeleon. Hele, tam něco je. Paťák má něco na poslední kartě. Já si myslím, že tam bude nějaká EXka. Co je? To je ten Toot Cruel EX. Máš doma. Ano, ale bude možná nějak hodnotit jinak každou kartu. Tak, otevřete si další balíček, který chci otevřít, Eriku, další balíček, ukaž mi. Jo, ale že by v každém padla karta. Wooper, Tandemaus, tady jo, je nějaký pěkný Tandemaus. Tohle je ta karta, co s tím... Hele, Erik má zase něco na předposlední kartě, to znamená Big Shiny, nebo Small Shiny? Big Shiny. Big Shiny. Co se Shiny?
Ale Golden Goal, dívej, Golden Goal, tady pěkný ten, dívej, počkej, tady je Golden Goal. Počkej, Eriku, ty dneska rozjíždíš velký bomby. Dívej se na to. Glimora. Big Shiny, ale. Na co, Paťáku? Je ohnivá? Charizard? Full artové? Ale kdo vytáhne Charizarda, vyhrává všechno, co ty na to? Všechny karty, jsou i karty soupeře. Jo? Ne. Jo. Ne. Jo. Počkej. Ne. Ne. Oh, Mimikyu. Takže hele, tam bude podle mě, co tam je, podle mě Guaranteed Holo. Jdem, další balíček, Eriku, jaký chceš? Tak co, Eriku, bude tam Shiny? Dede, ne. Počkej, ne, já jsem na tu poslední kartičku. Erik, nemáš poslední, ale máš něco na poslední kartě, Eriku. No, teďka za další. Jex, další, Eriku. Počkej chvilku, já musím otevřít folie. Tak počkej, Eriku, ty máš třetí balíček a třetí... Hlavně dejte like, odběr a komentář. Třetí zásah. Za chvíli půjdeme... A teraz můžeš odběr na tenu. Počkej, ty máš 3-1, ale ty máš balíček k dobru. Balíček k dobru. My pojedeme na Charmander Reverse Holo. My pojedeme na dovolenou, protože Patrik má letní prázdniny. Ano. Zase Exekutor Holo. Další balíček, ukáž, Eriku, který chci otevřít. Pikachu. A pak uděláme tři velký díly a zrychlíme ten maraton, abyste měli ty výhry brzo. Hele, Charmander! Dedené! Gengar, Eriku! Patrik něco zahlídl. Další EX. A počkej, to je ten Obsidian. Hele, Obsidian. Obsidian. Co to je? To je Espatra. Já to neznám. No, taky ne. Ale počkej, Eriku, to je čtvrtý balíček, čtvrtý zásah. Ale počkej, to mi chceš říct, že když budeme otvírat 10 Elite Trading Bluxů, že tam budou takhle padat karty. Jo. No. Ukaž to. Paťáku, 4-1. Takže no, asi vezneš Erik Patrikovi všechny karty, vezne Erik. Počkej, já si myslím, že to je Greninja a to je Palafin. Můžou tam být dvě karty? No. Ne? Holo, ale počkej, to je nějaká ta, to jsou ty, ta galerie, ne? Počkej, to je ta galerie, to je nějaký ten, dívej. Palafin. Ale dobrý, ale to je 4-2. Pozor, Eriku, jak poslední tři balíčky. Pikachu. A poslední je 2. Poslední 2, nechci Pikachu na poslední chvíli. Okay. Ale pojďme, hele, možná, hele, to vypadá, že to bude dobrá edice, kde bude dobrý range, že? Nejlepší. Jako nejlepší než celebration. Eriku, Pikachu. Ale bych chtěl toho malýho, shiny Pikachu. Proč je small shiny? Small shiny. Počkej, myslíš, že tam budou dvě karty? Jo, ne, jo. Tady ne? Ano. Ne, jenom Holo. Ale zatím teda se to nezopakolo, ale hele, tam by mohla padnout, jestli padá na reverse Holo, small shiny nebo big shiny, tak poslední karta může být EX, to znamená, tam by mohly padnout dvě karty v jednom balíčku. Eriku, pátý balíček, pátý zásah. Myslíš, že budeš mít 100%? Ukaž to. 5-2. Tak, pozdíte to. Jedeme. Ale tady jsou ty méně známí Pokémoni. A Paťák? Nic, Mimikyu Holo. Opakující karty můžete vyhrávat. Eriku, jak pojďme? Poslední dva? Fish a Pikachu? Já si taky, to už Erik vyhrál. No ne, kdyby tam byl ten dvojitý zásah. Kdybys měl dvě karty. Oňo! Pojďme, Charizard. Hele, já chci v prvním díle vytáhnout toho černého Charizarda. Hele, Gasly! V prvním díle vytáhnout černého Charizarda. Ne, tady je... Eriku, víš, co tady je? To je tvůj oblíbený Paumi! A Eriku, šestý balíček, šestý zásah! Chápeš to, Paťo? On měl 6 balíčků a 6 zásahů. Ale tady může být to dobrý, tady se můžou karty opakovat. To znamená, můžete vyhrávat tyhle ty karty, když se začnou opakovat. Eriku, na? Tak už, Paťáku. Tak Erik už asi dneska vyhrál. Teď to Paťák může zachránit tím černým Charizardem. Černým Charizardem. Tam může být... Taky máš small shiny.
To je tot cool. Hele, a to je dobrý, tady ta edice se mi líbí, tady bude dobrý range. Já jsem se dělal, že tady myslím 245 karet. 200. No, že to úplně šílený. Ne, trošku. To je 91, ne. To je 105, já myslím, že tam je fakt 245 karet. Na, paďáku, poslední maličky, ne, počkej, ukáž. Jo. Počkej, já se podívám, ale já si fakt myslím. Jinak z těch normálních je 90. Ty vole, ne, já vím, ale dívej se, kolik je tady těch shiny. Tady jsou 4 stránky, hele, 4 stránky, 5 stránek, 6 stránek, 7, 8, small shiny, big shiny, hele, počkej, 245 karet. Co je nejzásnější karta? Tady ty zelený si myslím. Ne, nejzásnější je ten černý Charizard, tady tenhle, dívej, vidíte ho? Tady tohle černýho. Já chci rozdět tady tohohle, ten si myslím. Tady taky, ten se mi taky, tady ten Mewtwo, jo. Ten je druhá karta. A ještě je tady, Iona, a ještě tady ta Iona, tady ta Iona. Jo. Pojďme, poslední balíčky, Eriku. Eriku, budeš mít 7 ze 7. 7 ze 7. A nebo tě opustí štěstí. Počkej, jsem otočil kartu, nebo ne? Teď nevím. To je jedno. Eriku, posledním balíčku nic, takže nevadí, máš 7 ze 6, to je normální. Ty máš kolik? 2 karty? Mm-hmm. Nebo 3? 3, ty máš 6, to je 9 z 15 balíčku, ty vogo. A teď Patrik může Charmeleon, Čarý Charizard, ne Raichu. A nic, ale pozor. Táta tady má poslední 15. balíček. A když táta vytáhne černýho Charizarda, tak si vezmu všechny vaše karty. Ne. No jo. Černý Charizarde. Černý Charizarde. Pojď za tátou. Vezmu si všechny karty. A táta tady měl 2. Takže můžou padnout 2. Hele, tady je ten Dondozo Shiny, počkat, tam do folii. A pak je tady zase ta Galerie, nebo jak se to jmenuje. Dívej, Dondozo Small, vem si to, paťáku. A tady je, dívej, tady je ta krásná, pěkný karty. Musím, že se zlepšili té kvalitě, že ten centering je pěkný. Tady ty karty jsou dobrý. Na. Co, small shiny, že? Small shiny. Ale počkej, ale to mi chceš říct, že máme, ty máš 5, ty máš 6, ale počkej, 11 karet na 15 balíčků, to bude padat, děcka, to bude padat. No a teďka, tamhle tomu dílu všechny karty, ale i toho černá. To bude padat. Takže doufáme, máme před sebou dalších 9 Elite Trainer Boxů. To je kolik? To je 81 balíčků. 80 na balíčku. Otevřeme to ve 3 dílech. To znamená, maraton bude běžet přes 4 díly. Like, odběr, komentář. Tajný skrytý Pokémon, úhodnou jméno, edici. Pozor, budou tajný úkoly, secret úkoly. V popisu můžou být úkoly a můžete dávat ještě vtipný komentáře. Všechno budeme sečítat, budeme rozhodovat v rychlosti. Na tajný úkol rozhoduje ten, kdo bude první. Kdo nás vydá nejvíc bodů, dostane otevřený Elite Trainer Box s kompletní výbavou, s Mimikyuem, s tímhletím, co je zabalený, Mimikyu. A podle mě Mimikyu možná dostane každý první 3 místa a budeme tam přidávat všechny různé karty. Takže se dívejte, ať vám to neuteče a rozloučíme. Dávejte odběry. A uvidíme se za týden. Tak se mějte, čau. Čau.